Zdravíčko, dámy a pánové. Let's go. Prosím tě, proč nehraješ, Hanis? Protože jsem tak pil. to je GG, ty kokos, je to GG, no. A já mám, co se... Max to bude mít za pár, no. Hej, ty vole. No za chvilku budu pro kýbel, no. Počkej, kam mám jet? Bože, to je dement. Do jamky. Dobré, já to mám v kapse, 1-1. Tak nic. Oh, kdo je tady král? Kdo je tady král? Hej, ten jak to udělal? Úplně easy, vole, easy. Požerte slyšeli, vole, všechny kámoše, vole. On je první ten. To jste nemusel pít, kokot, ale vole. pozdě. Děláš si píču? Hej, ty jsi druhý, který to napsal. Kamo je, Cecino, jestli to seš ty, tak tě moje pičo, přijedu za tebou a zbiju tě. Hej, ty jsi úplně fakt šulím, vole. Hej, to druhý člověk, co mi napsal, že to nemusím vypít. A kdo ti to první psal? A napíše to potom, co to vypiju. Však to ti psal ale Miguel a vypadáme na to, že bychom jeden z nás byli Miguel, vole. My chceme, ať si když už tak ožereš, už si stejně na sračku. Natálie, jdeš šupu. Už si stejně nastav. No, je na sračku. A to Já bychom jsem- mohli na Warzony. Do píče, já si dám tak kýbel možná. Bože, to zase bude blbě. Jak zás? Mě nebylo dlouho blbě. Takže používáte Discord a používáte tohle. Oni nemají Discord. A my Ne, normálně jo. nestreamujeme. Hlavně ze šulin. Asi takhle bych to... Proč mi to nejde tam trefit do té jamky? A my dva jenom spíš hrajeme, než streamujeme, no, nebo aspoň já. Tak. Co kecáš? Nebo aspoň já. Cicek streamuje. Dašek tam má, na streamu má odkaz na Discord. Neplatný sice, ale... To je To je jen neplatný. tak. On tam ještě do dneška měl napsaný Ale- Discord. Ale tak já... To měl pil, no. Ne, to tam mám furt, já jsem to nezměnil. Jsi to nezměnil? Ne, já to mrdám. Ale Jaj, voda. já streamuju chvilku, já vůbec se v tom nevyznám, jak to funguje, víš? Co to meleš? No tak jako věnuju se tomu asi 14 dní, tak já úplně nevím, jak to má fungovat. Pondělka ty vole, no od úterka. No Fakt. prostě chvilku. Do piči, ale tak tohle mohlo být. Tohle mohlo být na jedničku. Tohle mohlo být na jedničku. Já už jsem tam mohla být dávno, ty vole. Jo, a tam miluju tady ty typy. Pojď, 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 pojď! Já prdel, no. Kdybych nebyla jebnutá, vole, a neposrala to. Marně Lojza. Počkej Miguel, jestli ty si založil účet jenom abych si dal panáka, tak jsi mi pěkně nasral, vole. Kamo, Ty vole, jestli dívej si, se, tady Šipi, se dívej, co dělám. tady se někdo ze mě dělá úplnou píču. Dívej, Šipi, co dělám, vole, jak já to hraju, vole. Co, pojď na paku? Pičo, Anis, v pondělí si to, v pondělí si viděl asi ty bicaky? v pondělí si jdu pro to capture kartu. Za kolik jsi Vůbec mi našel? to nejde. No to je 2,5. Mě ten psal, že minimálně za 8, 2,5? aby to stíhalo. Hraju bez tebe, no, to je ono, Šipi. Nemám tady svýho guru. Tak ho přiveď, Šipiho, do hry. Čím víc lidí, tím líp. Dívej se, byla jsem první, už jsem poslední, to je v piči. No, vybral si z profíky, no, do hry, no, co si budem. Aha, a kde je vidíš? Drž hubu, No, já je vole. taky nevidím. Drž té huby, vole, jsem to chtěl nějak prodat. Yeah. Tohle je moje, tohle je moje! Hej, já se trefím přímo mezi, Hej. ne? Hej, Šipi, mě konečně někdo neznáte, to je tak fajn pocit, ty vole. Já tě znám. Ty ani nevíš, jak se jmenuje. Já tě znám. Drž hubu, komu ti procpěš? Píči, kam jsem to zase skočil. To prodá Max tak do alkoholu, jo. Co to meleš? Nemám rád alkohol. Hej, do prdele, skurvená díra do píče. Já mám rád díry. A už se těším, Šipi, až si zahrajeme příští týden golf IRL. Proč příští týden? Teď si může zahrát. No on si určitě rád zahraje, že jo, s náma, že jo, já No tě tak mám- jasné, a jde. Jestli se cítí na to. Já, Protože tohle je hra šampionů. Ty nás všechny rozjebe, vole.
Já On je tak dobrý, tak to nechci. Mně se líbí, jak ty si tak věříš, ty jo. Já se stydím, ty se stydíš šipy. Já jsem první, že? Já si můžu věřit. Jenom o jeden, ale nevadí. Šipy se stydí? Čeho Já se už stydíš? tež. Nevím, co Já mám už dělat. tež, ale nevím, jestli za sebe. Nebo za Tady je, někoho jiného. tady je secret. Já se nestydím. Já jsem opilej, já mám soudnost. Do píče, proč jsem se dostala Ne, zrovna mě to sem? vyhodilo z mapy. Samo od sebe. Tak co to je? To není fér. To je naprosto Tak. fér. To je karma. To je zdarma. Za co karma? Co jsem provedla? Nevím. Jen tak. Co jsem provedla, že mám furt karmu, ej. To nemusí tě zajímat. Co jsi provedla? Jsem z toho úplně nešťastná už tady z vás. Ne, proč jsem zase spadnul? To je o ničem hra. Sleduj. Tak já jsem dobrý šulín. Mamka tě nechce pustit? Tak to je shit, no. Tak to nevím, co ti na to mám říct. Kde to zase jsem? Ježíš, volá mi Flygun, moment. Pojď. Ja? Co prosím? Ne, Slyšel jsem dobře? Jo. ne, to je. Tak ty jsi starý, ty to neznáš. Já jsem na něm Hal- vyrůstala. Halo? A kdo to je? A teď jsme se bavili, Melichare, že mám ve středu výplatu. Mamka ho nechce pustit, to je shit, no. Melichare, mám v úterý mám. Hele, mě taky mamka nechtěla pustit. Já ti- Vlastně já jsem neměl počítat, že jsem omlouvám. Melichare, nech. Jaký je trest? 10 sabů? Jaký je trest? Jaký trest? Ona telefonuje, ty debile. Já to chápu, ale jako, to úplně na jiném levelu. Já ani nevím, co znamená slab. Melichare, já jsem říkal, že v úterý mám výplatu. Já si peníze nepůjčuju, jebe. Do píči. A víš, jaký to bude? Jo, tak já jdu za váma, dobře. Piče. Tak jo. A jdu hrát s Flygunem a s tím, s Hajzetem. Jo, bav se, Olga. Tak Nic. jo. Čau. Čau, čau. Čau, čau. Nazdar. Čau, čau. Čau, čau. Čau, čau. Pa. Čau, čau. Počkej, já se tam musím připojit na ten jejich disk. Já se jenom dělám, jo. Hlavně se od nás musíš odpojit. Ne, v Jo, pohodě. jo, jdu na to. Byla jsi Jasně. druhá, ale Čau. stejně by si skončila v poslední, takže v pohodě. I tak ta nás trolila, vole, extrémně. To já nevím. Já nevím, kdo to je. Hlavně mi přišlo, že jste by měla pěkné nervy. Země? Každý má nervy. Počkej, Miguel, to mi musíš vysvětlit. Miguel, co máš prostě Miguelem? Tak on mi píše, to ne, že mám něco furt, ale když on mi napsal. Já lezl nohama napřed a seknul jsem se v ní. Od té doby je na mě nasraná, že jsem používal jako čepku. Cože? Počkej, jakoby, že jí prtal bez... Počkej, Co? počkej, já jsem ožralý teďka, takže já úplně nechápu. Já si to přečtu s tebou. Já Já lezl nahama. No, nohama napřed Naha- a seknul nahama? jsem se v ní od té Jo. doby je na mě nasrana, že jsem ji použil jako čepku. No to jsem je ten říkal vtip, já. to je ten vtip, který použil Vojťas. Aha, to jsem myslel já. Já lezl nohama. Nahama. Proč píšete oba dva nahama, ty pičo? Tak nohama ne. A sekl se z ní. Od té doby je na mě nasraná, že jsem ji používal jako čepku. Kámo, já nevím, já jsem fakt na to asi pičo starý, anebo úplně hlupý. Já to nechápu ani tak. Jo, z tebe dost. Ty máš ze mě dost? Pičo, tak já jsem chlastal kvůli vám a... Tak jo, tak děkuju, no. Já mám z tebe dost. Kamu, vysvětli mi to, já jsem úplně debil na to. Co to je? Počkej, to dám na jedničku, ne? Dívej, no má rovně a je to moje.
Dívej, sleduj. Easy. Easy. Sleduješ to? Easy. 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 Na jedničku. Kurva, kde jsem, vole? Kamo. Kamo, Miguel. Viděl jsi to, Miguel? Miguel to viděl, bracho. Tě Miguel to neslyším. viděl, Miguel to viděl. A hajzeta hlavně. Já nevím, kdo je. Jo, Hajzet, vím, kdo je. Hajzeta znám. Jsem ho viděl na Twitchu už. Ale dobrý typek. No, tak naše kamoška, co od nás odešla, s nima hraje. Jo, ať s nima hraje, to v pohodě. Hajzel neznám. Miguel ho nezná. Ne, hovno Miguel. Marný Lojza. Ho nezná. Ale tak zrovna Hajzeta asi znáš, to je dobrý ten Twitchovatel. Twitchovatel? Twitchovatel. Nevím. Víš, co myslím. Ne, Hajzet je dobrý, to je dobrý synek. Já jsem se díval na něho. Proč mi přijde, že ta hra no mě nekončí? Tež mi přijde. Hlavně mi přijde, že vždycky všechno vyhrál. Do piči. No, jsem se tež netrefil úplně. Jak jsem asi chtěl. Sleduj. To píči, já jsem se vrátil zpátky? Fakt? Kurva, kde to jsem? Já jsem navalený už. Tady ty challenge, vole, s chlastem, to mrdám. To už nechci. Tak proč to děláš? Já jsem chtěl nějaké sledující. Ale už to prcám. To už prcám. Lásko, ty tu s náma nejsi? Já jsem. Proč se s náma nebavíš? Proč měl vypnutý mikrofon? Aby jsem zaposlouchal. Tudum. Co to bylo? 15 minut. Aha, ok. Let's go for that. Hajzel! Mě vypínala, ty vole, když je 4:02. No co? To je ideální čas hrát. Nebo spíš prohrát, protože jsem co? První. První! První, kudy! Jsem první. Já neměla úplně v plánu jako hrát do půl druhé, vole. No, jsi neměla v plánu prohrát do půl druhé. Já jsem druhá, vole. Ty pičo, kde je ta jamka skurvená? Tak, kam mě to hodí? Úplně random. Mi to hodil do vody, že? To nevím, tak já jdu tady. No, hodíme to opět do piči. Ale Co je to za mapu? nevím, já jsem z ní úplně v hajzlu, ale. Dobré, jsem tam na 3. Na 3? Tak já jsem se někde ukázal, ale Nedověraju. ne, jako popravdě. Hovno! Aha, tak nic, tak to nejde. Takže musím zkusit jinou, tak zkusím to vpravo teda. To prdele málo. Hajzle neznám. Ne. OK. Já už nemám kameru, super. Takže budeme hádat. Jo, tam ne. Takže jdeme rovně. Aha, už to vidím. Ty pičo, to si děláš prdel. Budeme hádat nahoru. To je zase málo. Jo, tady je jamka, už ji vidím. Už vím, kam mám jet. Hej, ale tak tohle to mi sere už. Ne, no to... Vidíš to Lasena? To piče, já jsem trefil nějaký, vole, tobogan skurvený. Ježiš, já jsem kripl.
Počkej. Takže Lojza za to může? Takže Lojza za to může. Co to zase kecáš? No, Miguel... Lojza píše, že za to může Miguel. A, ne, hovno. Lojza píše, že mu to poradil Miguel. Že prý za vše může jakoby Lojza. Hej, ty už si našrpal. Jsem. A No. kdo za to asi může, kurva? No já. No my ne. Ale jsem první! Jsem na šrot a jsem první! Zabíral nějakou rychlou mapu a šel spát. Jo, asi tak nějak. Jo, klidně. Tak tam pust Já už mám něco. stejně 15 minut. Poslední. A. A proč zrovna Forest? To je ta nejjednodušší. Zbavil jsem se od povinnosti. To máš pravdu, bracho, no. To máš pravdu. Sleduj, jak zničím ty malé svině. To je na jedničku tohle, co tam blázní, vole, easy úplně. Ty vole, jsem to nedal. To je na jedničku, co tam blázní. Kolik máte? Co jsi říkal, Cicek? Když jsi smál? Jsi říkal, že to je na jedničku máš 2. Do župu. No, Tohle je na jedničku, ale na co tady blázníte? Ty pičo. Hej, mě ta jamka odpalila pryč, to není fér. jo, je to To není nejvíc. fér. Na jedničku nesi Ne, říkal. ne. Tohle není fér. Ta jamka mě prostě odpalila do píči. No jasné. Ne, ta jamka mě prostě odpalila do píči. Vymluvím. A tohle to je taky na jedničku. To je že? na jedničku, vole. Jasné. Ano, díky moc, pomohl jsi mi, čím madem. Kecáš. Do píči, a ještě jsem si sám o sobě uškodil. Takže na 2. Dík moc za ten med. Nejbavám. Já umím tady ty věci. Vidíš, já ti poděkuju třeba, když mi pomůžeš. Stejně to vyhraju. Tady nevím o čem. To je na jedničku, to je easy. To píči, já jsem to nedal. Ty vole, mě to vyjelo z Na díry. jedničku ne, jsi říkal. Ne, si někam na jedničku, no. Co byste se neposrali oba dva? Miguel, můžeš mi něco říct? To je o ničem teď. Tak jo, tak pojď. To je easy, to je easy. Tohle je prostě easy. Holy one? Holy one? Vedu. Cicino, sereš? Ne? Piči. Měl jsi piču? Jsem se jako netrefil? To je piča, on mě odrazí, ne? Bych to měl na 2 ty kundo. Prosím? Nic? Sorry. Kdo mě odrazil, ty? Yep. Já myslím, že jsem to byla já, ale dobrý. Protože jsem tam přiletěla jako poslední. Proč Ne, já jsem jsem se zapil, změnil? že po poslední. Piči, to bylo. 100%. No má je zprava. To je jedno. Vy jste také kundy, to není možné. Vy spolupracujete, ne? Přes ty 3 stěny určitě. Ty píče, já jsem... Nebo 2. Na 7? Na 7? Myslel, že ses neposrával. Dávám ti náskok. Jaj. Hony trapy. Já nechci žádný hony trapy, pičo. Na Jaj. 2. Ti vyšlo, Lasko. To nevyšlo. To mi vyšlo. To ti nikdy nevíde. Kamo. Hej, tak ale teďka to dojebávám. Kamo. A tak furt jsem první, že znal. Se mnou ale. Než jako? Proč to nefunguje? Já si něco Piči, mě vezmu. to vyjelo z díry. Takže na 2. No,
To jsi smutný člověk. Ty to máš na 3. Já to vím, že to mám na 3. Nemusím mít třeba, že prohrávám, jakoby furt. Vy chcanky, já vás zničím. To už se ti nepovede. Píči, píči. Počkej, Hej, mi to vrátilo na začátek. mě to dá, pojď. Ha, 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 ha. Ty to máš na 2? Mhm. Už jsem ti řekl, že tě nemám rád? Jo, několikrát. Já nemám, kdybys náhodou zapomněla, tak nemám tě rád. Čurák, vole, a to ani pičo nemine, vole. To by teďka nevyšlo. Jsem první. Ten první. Dobrý, co? No já jsem pohodě. Mhm. Na 2. Na 2. Na 2. Na 2. Na 2. Tak hraj. Já jsem... Na 5? Když to stihl? Nevím. Pojďme si popovídat do lesa. Vezmu si lopatu s sebou. Když to stihl? Na 5, ty. Neser mě, pičo. Neser mě. Tak jsem prostě levej, no a co? Jak to, proč jsem... Hej, ty vole. Pičo, jsem levej, kam, já si nevím, aj naštělovat tam. Ne, Jsi to nedal? ne. Dobře, vole, už mám 6. úder. A úplně k hovnu. Jsi nějak přestal snažit. Ne, jenom jsem se ožral. Buu! A Davy šíří, a Davy plečí. Já furt prohrávám? Mhm. Já jsem vyskočil z jamky. Bomba. Za mě někdo udělal čtverec. Ale mi někdo udělal půl. To jsem byl já. Ale já si to co můžu dovolit? Zjistil jsem, že marný Lojza má prý brachu trapného Edu. Že já ho tu pošlu. Ne, kámo, vůbec. Dneska ne, vůbec. Nech to na zítra. Dneska ne. Děkuju, dneska ne. Já už jsem pičo hodně o to. Ne, tak to je špatný. Ježíš, co to bylo? Si dělá piču, ne? Kdo zas? Máš nového follow. Ne, to ne. Sice jak seš to ty nebo ne? Ne, hej. Hej, tak já Já nevím, ty hraju, jsi vole. úplně postižený už. Tak pičo. Já už nechci být slavný. Ale pít to nemusí. Ještě jsi nenapil, ne? Ne, on napsal, že nemusím pít. Saká brzo. Nevím, co znamená z toho, jakoby 4 tečky a saká brzo. Že ti to napsal moc brzo, že jsi měl prvně napít. Jakože, Ale musíš to pít, máš to tam dané panaka za follow, vole. ale. Tak tohle mi během těch 15 minut fakt skončí. Ty pičo, druhý zbytek flašky. Za chvilku to zruším tady ten challenge. To tam ani není, vole, celé. Fakt, že ti to nevadí, bracho. Ale už jsem navalený, takže. Sice jestli to seš ty, tak tě moje zbiju.
Furt dokola, vole. Mhm. Na zdraví, bracho. On to nemyslel vážně? Ne, follow panák, v pohodě. Emile, chvilku, musím to rozdýchat. Není úplně to. Není úplně dobře. Okay. Dobré, ale hraj, vole, už máme jenom 15 minut. Já čekám, že za chvilku s těma sluchatkama poletí říkat, vole. Děkuju za follow, děkuju. Ale ber to tak, za dnešek máš tak 10 nových sledujících. No a z toho si tam 7krát ty debile. No, Ej, samozřejmě. 3krát, vole. 2krát, vole, 3krát, 2krát. To abych nakoupil víc flašek, no? Ty pičo, tak to je odporné, já to musím zrušit, já tam dám kliky místo toho. Cicku, to jméno mi něco říká. Hej, na tebe tady mluví. Cicino. Moje jméno říká všem něco. Tak z Ostravy, no. Prosím tě, jeho znak každý. Já ho neznám. Cicino, kluci píšou, že tě znají. Co taťka tak mluvil na mlamku. Tak to jo, to je dobré. Cicino, slyšel jsi, jo? Jo. Taťka takhle mluvil na mamku. Chudák mamka. Proč? Co chcát, ty vole. Počkáte kluci tady? Ty jako mě už těch minut moc nezbývá. Dobré, tak jo, ale- tak já vydržím. Už jsem trošku starý na tady to. Ale dobré, já to dám. Počkej, jsem furt poslední? Tak to ne. Ale já nejsem cicek s tvrdým i, to je problém. No problém je, že jsem poslední. To je jediný problém, co Mám to je. poslední minutu. No jediný problém je, že já jsem... Píčo, někdo mě označil. Uhni. Aha, to se nekutali, dobře. Tak jdeme znova. Sleduj. Ping pong jak svině. A je to tam. To si děláš píču, že jsem se netrefil. Moje zastaví, ne, tady. A mamka na něho zase čuráku. Cícek nevím, kde ty jsi valel, ale... Podle všeho si čurák. Let's go, bro! Co je? Nebavíte se, nebo? Vám to vypadlo. Jakože joke, ne? Ani ho píču, ale. Ani kurva píču. Počkej. Jim to vypadlo, já musím poslat znova ten. Jestli chcete pokecat, kluci, tak pošlu do chatu pokecání. Když nechcete, nevadí. Tohle mám. Počkej, dej mi vteřinku. To píči. My už končíme. Jakože jste prohráli, tak už to nezvládáte, jo. Že jsme vyhráli, vole. Kecáš? Vy jste fakt vyhráli? Hej, Miguel, dobře si to udělal. Vy jste fakt vyhráli? To si Miguel založil několik už si, vole. Ty čuráku. Natálka vyhrála, ne ty? Ty to nejsi ani. Já hořve, že tady vyhrála. Počkej, jakože Miguel, ty jsi založil účty? Ale sice to tvůj nápad nebyl, ale
Dobře. Miguel. Ty jsi mi takhle chtěl pojebat? To si Miguel všechno založil ty účty. Ty jsi mi takhle pojebal? Jenom abych se ožral? Poslal dívej tady. Miguel. Jo, dobré no, tak Dobijou. Dobio. Miguel tě pojebal, myslel si, že jsem to celou dobu já. No ale jako, myslel jsem si trošku, že tam máš prsty, no. Nope. Jako možná v tom mám prostě jedině v tom, že jsem ho navedl, ale to je tak všechno. Tak já tam dám ještě varlonky, no. To už na zítra ne. Zítra, A já ještě něco namačkám. No ty určitě, vole. Jsem pičo ožrali, tak já můžu. Ty a jsi statečný. Já si věnuju svým fanouškům. Dokud tady bude Miguel, budu tady i já. Však Miguel, Miguel ti psal, že nechceš jít spát už? Abych šel taky želakou.